Ahoj lidi, tady Api a dneska, jak vidíte, stojí přede mnou ne jeden booster box Throne of Eldraine, ale dva booster boxy. Co to znamená? Znamená to duel boxu. Nejsem tady sám, protože se ke mně přidává nikdo jiný než Lukáš. Ahoj, ahoj lidi. Čau Lukáši, pozval jsem si tě sem, protože potřebujeme natočit ty video, ale hlavně kvůli tomu, abychom si otevřeli box Throne of Eldraine. Takže já si otevřu jeden boostřík, Lukáš si otevře jeden boostřík, porovnáme, který rarko je lepší. A ten, kdo vyhraje, získá bodík a uvidíme, kdo bude na konci celkovým vítězem. Kdyby rarka byly sporný a měly stejnou cenu, ukážeme si graficky, kolik stojí, aby to bylo zajímavý. A bude rozhodovat případně foil, který se nachází v těch boosterech. Tak. A ještě přemýšlím, pokud otevřeme booster a bude v něm nabitý foil a špatný rarko, vyhraje ten booster, co má nabitý foil. Yes, přesně tak. Super. To nemůžem, že jo? Můžeme to ignorovat. Až vytáhneme toho full oka. Jo, borderless oko. No. To je podle mě instaven. Konec 36-0. Můžeme jít dál. Tak jo, pojďme se podívat na to, jak se nám bude dařit. 36 boosterů, Lukáši, jak si myslíš, že vypadne dnešní duel? No, minulý, když jsme takovouhle legraci dělali, tak jsem si vsadil na sebe, že jo, logicky. Prohrál jsem. To jsme dělali ty. Ten poslední master set, ne? Mám pocit, že jsme spolu betlili. Jo, já už úplně nevím. Ty jsi to zabil foilo, teda ty jsi to zabil top. Jo, top Ultimate jako, Masters. Ultimate Masters a Lilia, když se vytáhl. Jo, box to byla Lilia. No. To byly časy. No. To byly časy. Tak jo, zkusíme, budeme ignorovat komony a uncomony. Uvidíme u prvního boosteru, jak se nám bude dařit udělat, dejme tomu zajímavý, ten reveal. Vždycky můžeme dát token pryč určitě. Tam žádná. A teď bychom měli odpočítat jednu kartu, která je foil nebo landa. Musíme ze zdola 10, 3, 9, 10, 11, 12, 13. Asi. Tak schválně, jestli jsme trefili rarko. Tak pojď, 3, 2, 1, teď. Tak boj, máme forest. A rarko je tam pod tím. Tak jo, pojď, máš tam foilík? Ne. Nemáš to foilík? Ne. Jsi jistý? Jo, mám foilík. Právě. Ale, jo. Dobře, takže to jsme to opcí. Tak jsme to hezky. Tak pojďme pro naše rarko. Jdeme pro naše rarko. Showcase-ovej Bonecrusher Giant. OK, a ty máš Fires of Invention. Já myslím, že vyhrávám. Asi jo. Jo, jeden bodík pro mě. Tak a uděláme to teď trošku ličtějíc, protože tohle to nebylo povedený samozřejmě. Super, takže si v klidu otočíme rarka a ukážeme si to. No vidíte, musíme vyzkoušet vždycky, jak to funguje. Kdybychom udělali o jednu míň, tak jsme trefili, ale to je ten foil, no. Nevíš, jestli tam bude nebo nebude. Taky. Tak, připrav se. Já jsem ready. A pojď. Já myslím, že Gargoyle má o něco víc. Jo. OK, tak to bude mít tak 19, to bude tak 12. Fakt tak jako malinko, jo. Je to tak, no. Takže bodík pro tebe by měl být. My samozřejmě vidíte skóre u nás nahoře. A má foilový mountain teda, ale ten se nepočítá. To asi nic. Takový korun. Je to tak. Vlastně můžeme vždycky vytáhnout foil nebo common. Teda pardon, foil nebo rarko a otočit. Tady myslím, že jsi vyhrál. Tady jsem musel. Yes. Takže 2-1 pro tebe, že? Chci to jenom rychle projezdit ty commony, protože mně se na tuto edici jako líbí to, že mám pocit, jak to jako přepálili s těma různýma verzema, že máte prostě alternativní tyhle adventury a potom prostě, co já vím, ještě všechno, tak jasně, je to jako šílený. Jo, zase Spyglass. Ale stojí víc než Cardwick, podle mě. To je asi možný, jo. Uvidíme, jako co. No, takže pokud jako člověk netrpí tím, že musí mít všechno, což jako asi nejde u tohleto, tak se k tomu jako vrátilo takový to nadšení, že si něco otevřeš a máš to jako jedinečné. Jo. Třeba ty, že ty kolektor boostery, těch je prostě tak málo, že když nějaký ulovíš,
tak prostě z těch karet musíš mít radost, teda no, nemusíš, ale ne, ale myslím to tím, že jsem prostě na rytíři třeba uhnal. No. To bude dost podobný. Fakt? Já tam nemám foil, máš tam foil? Ne. Tak to možná bude demízka. Co jsi uhnal na rytíři? No, full art, foil, ten magic mirror. Ale bylo prostě jenom jedno, že jo? A dlouho tam žádný asi další nebude. Takže to mě jako, že se v téhle edici podle mě navrátil tenhle ten jako, že máš... Zbratanský. No, protože přece jenom jako otevřít si foilovej mythic, jestli máš z toho radost, ale děláš to běžně. Nebo jako je jich hodně a tak. Jo, a těhle věci prostě tolik není, no. Tady si myslím, že mám lepší bílou kartu. Tady si asi určitě vyhrál, no. Jo, je to tak. Chápu tě, jak to myslíš, přesně je to takový, že prostě mít něco takového fakt nemusí mít hodně lidí, když ono jako těch karet není úplně nejmín na světě, ale jde o to, že fakt šance trefit konkrétní kartu je mnohem menší, no. Tak a tady mám fojlí. Charming Prince. No, jako já myslím, že Charming Prince je něco dražší, než. A jo, ty tam nemáš foil. Já tam nemám foil. Já mám mountain, jako jenom co viděl při podvádě. Ale bude to určitě zase těsný. Ale už mám třetí foil, ale jako nic mám. Jo. Oni jako sice přidali foily, že jo, ale myslím, že přidali basicy. To jo, to je. Zase, o něco lepší to zelenou kartu bych řekl. Mm-hmm. A vám teďka Bista nezvětšovala se? No, Bista má, furt má, třeba 20 nebo všechno. To je taková krásná karta. Je to tak. Tak, jdeme dál. Takže nemám absolutně pojetí, jak se na tom se skorám. A já myslím, že vedeš. Já myslím, že já si to nemyslím, jo. A možná. Tak, opět taková ta remízka, o který nevíme. Máš tam foil? A tam nemám foil. Myslím, že ne. Ne. Vždycky musíme vytáhnout s tím rarkem a schovat to pod to. No. Plot twist. Když to bude remíza, tak jenom otočit. No. Zatím teda nic jako zásadního. Je pravda, že od té doby, co vyšel Throne of Eldraine, se všechny karty trošku jako uklidnili, usadili, ukázalo se cca, co je dobrý, co je špatný. A spousta z těch karet je relativně OK, ale nic zásadního. No, to jsou přesně takový ty duely, který si prostě jako musíš přesně vědět, jestli to je 4 korun, 7 korun, 9 korun, 12 korun, nevíme. Nevíme, ale rozhodně nic zásadního. Si. Ano. Zásadním jsme na to dělali. Tak. Jo, to no, ale... Ježíš, promiň. Aha, dej co? Půjdová verze. Tak tady jsem sundal. Dobře, ty tam nemáš půl asi. Nemám. No, dobře. Ale to je hezký industry. Jo, takový země. Dva castly, to jo. Foilová. To je super. No, tak. Kazuješ tady dominanci, no. Hele, ale ty budeš mít ještě dost foilů. Takže jo, máš dost šanci nevím, jako ty bustříky otočit ve svůj prospěch. Já jako obecně myslím, že z téhle edice musí mít velkou radost Commander hráči. Mhm. OK. Uklidni se. Hele, takže začneme. OK. Dobře, Midcourt. BUM HO! Questing Beast! Wow! OK. Dobře, tehle bot ti nechám. Nebudem znamenat. S kým bude plesným prvěm. To je pravda. Questing Beast je v nefoilové verzi druhá nejdražší karta sady za okem. A sice foilová verze není o tolik prémiovější, protože když lidi chtějí hrát Questing Beast, tak většinou ho chtějí hrát v playsetu normální. Protože to není jako komandrovka. Takže foilová není tak drahá, ale furt to stojí třeba 7-8 kg, takže jako úplně perfektní půl, ještě s tím druhým mytikem. No, dva mytiky, a je fakt hezká, to je možná.
Co říkáš, že se nedostane ani na krám a musíš ne, jako spíš se podívám na tu full artovou. Jo, borderless verze. To je vždycky, to se mi taky hrozně líbí, jako. Tam si, že si uděláš nějaký poutok nějaký kartě, jo, této jo. Sady, Rare Comitic, tak samozřejmě máš možnost si ji pořídit v borderless verzi. No já už jsem tam ve dvou, ještě jsem tam teďka. Kaldrónek. Ok, tak. Ha. Takže vracím tím. Ale já mám foil. A? Ale. A, no. Super, takže jsem přebyl jeden foilík. No to jo. Tak, takže už tady koukám, že i ta lejna je moc vysoká pro nás. Jo. Takže to můžeme asi sloučit, ať vidíme tu poslední kartu, která dobila bodík. Já jsem předtím táhal nerozvážně ze všech hromádek, proto... jo, ono to ani asi ze shora není tolik vidět. No. Ale koně klidně trošičku přidáme. Yes. Zajímavý. Já myslím, že jsme zajímavý. Jo, tak tohle se těším. Tohle ten duel. Tak, 3, 2, 1, pojď! Tak. Já myslím, že můj Vitkoš přebíjí tvýho. To asi jo. Toho Torbrána. Ukaž mi, co tam máš schovanýho. To vlastně. Já mám taky showcase foilovej. A ty máš účko. Jo, každopádně myslím, že tady Mythic přebíjí Rerko. Jo, Mythic přebíjí Rerko. Asi vyhrál. Ale hezký duel. Ale to je zajímavý. Zase to, je to náhoda? Mám ve finále tenhle, já myslím, že jsem si tenhle kupal, jestli zapadne nebo něco takovýho. Jo, tenhle si showcaseový jsou fajnový zase, jo. Prostě těch není tolik. Jo. I když možná těch foilových úček nakonec, jo, ale... Cčka, komony foilový, těch je mín. To jsme nějak řešili, že tam je úplně to nějaký úchylně s tou cenou. No, těch nějak méně. Takový těm kolektor boostrům a varianci, jak to tam vychází. No. Že... A... Ču! No, tak to jsi asi úplně jasný. Je to tak, Brazen Borrower je o něco lepší. No. A... Máš tam foil? Ne. Ale já jo. Nic zásadního, ale... OK. No, přidáme. Dobrý je, že v této sadě vychází docela dost šílených rérek. Samozřejmě některý jsou špatný, některý jsou dobrý. A moje je dobrá. Já mám ten nejhnusnější art, co existuje v této sadě. A mám tam foil, ale jako žádný. No, Mountaina. Ta Mountaina je hezčí vodost než ten Hushbringer nakonec, no to je pravda. Ale to se budeme povídat. Once upon a time. Nekompromisně. No. Na to, jak se jako to jim povedly ty arty, tak Hushbringer mi přijde jak... Je to takový vytažený fotka z 90. No, já let televizního seriálu. No, nebo je to taková ta koláž komiksová z 80. mi to přijde. A jo. No, zajímavý. Tak fakt divný, no. Tak občas ujedou. Tak. OK. Jsme tady vyskočili mimo kameru. To asi seš ty, ne. No máš tam foil? Nemám. Já jo. Okay. Ale je to jako uncommon a Mirror Maid je o dost lepší než tohle. Sporný. Vy to uvidíte na grafice, kdo dopadl líp. My to nevíme teď sami. Protože ten Mirror Maid je podle mě o týr jedna lepší než ten Return. Takže to nestojí těch 5 korun, ale třeba 7. Tak. Pojďme dál. Ale zatím můj box... Kdybyste měl toho Questing Beasta, tak můj box je o dost lepší. Yeah. Ale s tím Questing Beastem je to podle mě dost jako vyrovnaný. Celkově, když to zvážím. No. Ale pořád je tu šance, že jeden z nás vytáhne pana Voka. To není pan Voko. Ale no. Wicked Wolf je lepší než Ayara. To si myslím, že obzvlášť teď určitě. Jo. Super. Tak to je bodí pro tebe, no. Jo. Nejsem si jistý, jaký je skóre. Už jsme totálně ztratili. Nemáme šanci. Ale vy to vidíte a my se na to podíváme samozřejmě. Takže se nebudeme radovat, takže radost musíme dodat potom až. Jo, takovou tu falešnou radost dovyhrál. Ale super, jak je hodně foilů, tak prostě máš takový ten double reveal občas. Tak jako určitě si vemu podík tady. To si vezmeš. Sice jako červený castle nemám vůbec rád, ale... No, ale tenhle rytíř. Ten, nevím, že vlastně existuje. Jako on je pěkný, ale prostě zase taky nehratelný do výsledku. No
můžete nám klidně napsat, jak jste si využili Throne of Eldraine, jestli jste si koupili box, bundle, prilí jste si hráli, jak se vám dařilo. Rádi si přečteme vaše zkušenosti s touto edicí. Charming Prince je lepší. Ty máš podle mě takový ten, takovou tu smůlu, že prostě tyhle ty duely těsný budeš prohrávat. To je možná, a možná, na tom to asi bude. A na tom to je, no. To jo. Jsou tak 3-4 budíky ukradený. Je pravda, že Throne of Eldraine s náma tady bude hrozně dlouho. Bude. Vlastně až v lednu vyjde další standardová sada. Takže si ji určitě ještě užijeme nějakou dobu. Tady bych dal budík asi pro tebe. Jo, a já mám ještě foil. O. A kostice. O. No, ale já si myslím, že tohle je tvůj budík. Jo. Takový ten edge nakonec. Prostě, dobře. Ale musím říct, že tohle je třeba, když nepočítám naše rozbalování v rytíři, tak je to tak čtvrtý box, co jsem si otevřel, tak takhle jako pomalu a s vychutnáním. A neomrzí mě to. Ne. Neomrzí mě to. Víš, co mě omrzí? Tenhle ten obrázek. Ten je jako netěžší. Jako. Ale je to lepší než to folio. Že jo, asi jo. Hashbringer je hratelná karta o něco víc, asi než to folio. Takže vemu si tady bodík s pusinkama. No, jo, jo. Dobře. Já se na to právě těším, že tohle chci chodit draftovat. Jo. Ve sadu, protože to tohle bude hrozná zábava. Právě i kvůli tomu, že můžem člověk, tak jsem o tom mluvil, radost, že prostě co otevřeš, daleko větší. Yes. Takže to... A. Tak, já mám tady to. Stonko, jo. Tohle je bodík pro mě zatím. No, a ještě tady mám. Foilový spyglass. Já myslím, že ti to tak těsně jako dá hranu, že budeš na tom líp. Lidi uvidějí. Já myslím, že Stonko jako už má třeba 19, ten spyglass foilový může mít už třeba, já nevím, 35. Něco takovýho. Takže fajn, pěkný. Už mě podle mě dotáh těma foilama, možná 3, 6, 8 foilů mám. 7. 7, ok. Teď tam máš rezervu. Po těch foilů bude tak 10, 11. Ale ještě máme dost ústříků. Musím jenom aranžovat. Tak. Tady a ještě mám foil dokonce. Já taky. Ok. Bojíš se? Bojím, no. Protože bojím. Nemusíš. Máš Frogify. Ok. Ukaž mi ještě. Tady jo. Sourozence. Sourozence pěkný, pěkný. Tak to určitě bude pro tebe. Ty já mám takový basic landů, to není možný. Ty basic landy. To já mám jeden někde. Ty máš jeden zatovolený. No a teď se to jo, docela děli věci ve světě magiků. Castle je na tom líp určitě. Máš tam foil? Nemám. Okay. Teď nechci podvádět, ale tohle jsme nezohledňovali. Každopádně já mám Showcase výučko, což je pěkná karta, ale bohužel pro naše pravidla nehrajeme na Showcase výučka, ale na foily, já jsem chtěl takhle honorary mention. Ale Castle vyhrála. No. Velký věci v Magicu se dělají. Nový formát. Máš pravdu, Pionýr. Spíš mě pobavil jsem včera či článek, že někdo posledních 9 dní před prostě prozrazením tohoto formátu vykoupil stamply. Všechny jako ty dobrý karty? Ve světě. Normálně je to jako průser, to je nedělí klo. To prostě... A je to prasárna, teda mi přijde docela, no. Bone Crusher Giant, to dost lepší určitě než tohle. To mě jako pobavilo. Tohle je velký problém v Magicách. Prostě některé informace se interně prosáknou některým lidem dřív a ty prostě mají... Kdyby to bylo ve finanční sféře, tak to už je trestný. Tady bych řekl, že to je taky nějakým způsobem trestný, ale prostě... Ale spíš jsem koukal na nějaký balíčky, co asi se jako začne hrát, tak možná... A já je v pohodě. Máš se líp. Já mám foil. Taky gnomíka perníkovýho, nebo něco takového. Dobře. No, ale že možná přece jenom, já jsem očekával, že něco takového dají do arény. Tam mi to dávalo větší smysl. Ale tohle...
ale ve finále asi, že některé karty, které upadly v zapomnění, že se na modernu nechytly, tak možná tady jako to. Já mám mythic. Ty máš ale, mythic, ale já mám dobrý rareko. A já mám foil, ale... Přiznej se, co to za foil. Wow, tady si troufám říct, že tě porážím i přes to všechno. Jo, no. Ale nejsem si jistý, možná jako přeceňuju Bone Crush Gianta. Hmm. Ale to, co máš, není nic extra, no. Není, no. A mám, už jsem tě předehnal s foilama, myslím. Jo, jo, teď jsi měl nějaký... A mám radost, že ne, na rozdíl od tebe. Máš mythic, panovi? No to taky, ale nemám země. Jo, no to nemáš, no. Ale já mám foilivýho oka schovanýho ještě tam. Jo, jo, jo. Nepanikaři ještě tak. Tak. Těsný, jako Feasting Trollking není nejhorší, není tak boží, Pyromancer je taky fajnovej. Jo. Máš tam něco? Ne, už jsem skončil. Foil. Jo. Jo, možná ten foil udělá ten rozdíl mezi těma jo. kartama, ale možná ten Pyromancer ještě o něco lepší než Trollking, uvidíme. Mně se líbí tohle karta. Je to tak. Mně se líbí ten, tady pan požírač jídla. Ten je fakt boží. Mně se líbí prostě, jak se umí vrátit do hry. Protože si zjeli jídlo. Tři jídla. No. Už se nám to blíží. Pomalu, ale jistě. Finišujem. Omlouvám se všem, kteří si myslí, že to bude rychlovka, ale... To nejde rychle. To nejde rychle. Tady si vyhrá. Tady si myslím, že si přede vyhráváš, protože Jorvo je fakt špatný. Jo. Ok, a lištička. Lištička, lištička dobrá. Již, bys řekl, že to je liška, ven ten elf. Jo, elf já je to obrovská liška. Je to liška, ano, ale... S malým elfíkem. Celý to o tom elfově, očividně. Tak. O! Tady mám tvoji jednou kartu. Talisman je lepší, bych řekl. Talisman je lepší, no. A mám foil. Ok. Ale nic zásadního, no. Ale talisman asi. No kolik nám to tady zbývá, pojďme se podívat. Pět. Jsme správně. Jo, no, jsme správně. Jo, to bychom byli hodně zvláštní. A tak ono, jak to máš showcaseovou kartu navíc, spoilovou, že by se někdo zasek, no. Tak dodal jako zpětně, bluffoval nějaký výsledek dvakrát, omlem dvakrát questing piece spoilovej okay, okay. Na duel. Okay, říkáš, že se cítíš? Jo, jo. Já taky. Dobře. Jo. Ukaž mi tvojí dne. Ukaž mi dne. Ne! Jak je tohle možný? Showcaseový mythic, jasně. To je jedna z největších rarek v sadě, ale tady, come on. Tady tohle je ostrý. Tohle je ostrý, no. Ty krása, ty máš foilový Questing Beast boxu. Máš showcaseovýho Brazen Brooda. Ty máš takový ty bomby. A já mám tak jako středně dobrý jako karty, který celkově přijde. Ale tím právě asi kvůli tomu vyhraješ, si myslím. V dlouhodobém běhu asi jo, no. Ale celkově tvoje cena boxu asi bude takové větší, no. Zajímavý. Okay. Jo, tak takovýhle drama ke konci, jo. To ještě doufám, že něco zažijem tady. Ty bys měl nějaký mythiky, ne? Já si myslím, že tam mám nějakou rezervičku, no. Něco tam může být, jako mám tam Realm Gianta a jo, něco ještě. No právě, že mi přijde ještě takový to. Okay. No, tady asi jsem já, ne? Jo. Jako bílá je asi nejlevnější z těch všech zemí, ale nejsem si jistý. Ale furt. Ukaž mi ten foil ještě. No, třeba ty víš, třeba ten foil to změní, jako. Krysař tady není úplně nejpopulárnější. Tak, teď jsi mi dal brouka do hlavy, já jsem se rychle podělal, kolik mám mythiku, jo. Jeden, jo, mám jedno, jo, dva, renka, tři za sebou jsem měl, no, tak ty jo, jo a ty, čtyři. A ty máš samý takový to, nemocný. Jako je možný, že ještě jeden bude, ale čtyři už jsou takový jako splněná kvota, řekl bych na box. Tak. No, obojí podle mě stejně, upřímně, tak 12 korun obojí, tak bez foilu chceš. Bez foilu. Tak to bude drama, Jako je možný, že jeden z nás vede třeba o 5 bodů a už je to jasný, no, ale pro nás je to drama až do konce, což je super. Samozřejmě občas je lepší nevědět některé věci. No jasně, a já dostanu tohle. 3, 2, 1. Showcaseový mythic, ale víš co, není to Brazen Borrower, je to Realm Cloak Giant, no. Okay. A mám tam foil ještě, wow. Sirkon, by the way, Sirkon rád foilovej, stojí třeba 49. Aha. Jako není to úplně bezcenná karta, ta karta je silná sama o sobě. To jsem vyhrál. To jsem vyhrál ještě. Zase je to showcaseový mythic, to zase nemůže být. A poslední boostřík. Poslední šance na oka.
A nikde právě jsme ho nevytáhli. Mm. A já jsem teď vytáhl mi tyk, takže máš šanci, že vytáhnu oka asi 0,1 procenta. To je škoda. Hele, počkej. Jak se cítíš ohledně tohoto boostru? Pravda nebo šaráda? Pravda. Pravda, nic moc. Nic moc, ok. Já se mám dobře. Já se mám dost dobře. Protože to je šestý mythic pro mě. A ještě Emberclee, pardon, tady musíme trošku bovat se záběrem, abyste viděli, jak jsme tady vedle sebe. A mám taky folík. Wow, tak jo. Takže poslední bodík, já si myslím, že tenhle poslední bodík i ukázal se třeba, jak ten duel dopadne. Že to je přece jenom trošku naklonění ke mně. Jo, já myslím, že jestli určitě se nepletu. Ale můžu se plíst, můžeme si v rychlosti projet, můžeš vytáhnout pár karet, které jsou fajnový z tvýho úlovku. Tak samozřejmě, první paráda. Já ti tady jenom přidám k boku moje foilové úlovky. To je, tak jako ten rozdíl tam je. Ten rozdíl tam je. No. No. Já myslím, že z těch foilů jinak žádná bomba úplně. No. Hezký. No, ale jinak ještě to tady jsem měl jako věci, že jo. To určitě. To je paráda. Já to tady připravím. Pochlubím se hned. A ještě něco jsem tam. No, a tady, jako měl jsem fakt hrozně moc mytiků. 6 mytiků. To je prostě velký číslo. Emberclee je fajnový, poslední dobou samozřejmě se ukázal, že se dá dobře hrát. Blazen je skvělý, Rankle. No, není to tak jako šťavnatý. Prostě bez oka je to chudý. No, potom žádná, ale měl jsem dost dobrý dvě rérka. Jako. Once upon time a Fable Passage, co skvělý. Jenom rychle, já jsem pět. Já mám pět mytiků. 5 mytkošů, to je taky fajn. A z toho jenom jeden takový to, nebo jako nic moc. No tak promiň, že máš foliovýho questing beast, no. A hlavně jednoho showcaseovýho, no. Ohladit vole, vidíte. Každopádně, díky moc, že jste nás sledovali, tohle byl náš duel, díky Lukáši, že jste se podílel na tom, aby si zabojoval proti mě a zase prohrál. Doufám, teď byl za hrozný hlupáka, kdyby to nevyšlo. Tak teď jdeme na ten druhý box, budeme to točit do té doby, než vyhraju. Tak třeba příště. Díky moc, že jste nás sledovali, dejte nám vědět, jak se vám vyvíjí Throne of Eldraine a zase u dalších videí, naslyšenou.